Petře, je nějaký pořad, kam tě nepozvali? Víš co, já mám rád lidi a lidi se chcou dozvědět něco chytrýho, tak mě zvol. Dobrý. A je nějaký pořad, kam tě nepozvali? Hele, ještě? Kde by si chtěl být? Já bych chtěl být, já jsem tím přemýšlel, že fakt jako nikam se necpu, ale samozřejmě budu rád. Trošku jo. Nějak mě zajímá to Stardance. Já jsem zjistil, že jsou úplný dřevo vole na tancování. A já bych se chtěl naučit tancovat. Umíš třeba tancovat, Šmíco? Neumím, neumím. Má nabídku od Stardance jsem odmítl. My máme teda nohy do jo. Tam poslal vizoura. Já mám teda nohy do, že tam projede Borec na skutru, ale Láďa Vízek umí tancovat, ten už tam byl. Láďa Vízek tam už byl, no. Já tak jsem tak jako přemýšlel, že ten Stardance by mě jako lákalo a není to ani o penězích, jako kdyby mě dali nějaký dobrý peníze, tak samozřejmě jsem rád, ale naučil bych se tancovat. No. Já myslím, že u Švanciho je to výhradně o penězích, ale prostě si to řekl. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.